Kusínko, ty jsi blaží hlavně. A máš ty oči unavený. No, tak dobrý, jste se očuchali. Ona se vás bojí. Ne, to je na ní moc. To. Teda, ale já jsem myslela, že bude silnější, že bude vykrmenější. Ne. Sůl je speciálně hodně hubená. A ona chtěla stále hodně hubená? Ne. Ona řekla, že si vybere tuhle, aby si vykrmila, že potřebuje, což je pravda, že ona potřebuje co nejdřív, že je mladá. Ať se to zachrání. Ale ono jako zase, ona stačí kilo dvě. No, to vlastně pejsek má. A nebát se toho, no. Je teďko třeba o tom, může se stát, že se jim nebude v pohodě, já jsem ale tak byste pejska měla, tak kamarádce na veterinu, můžu jít v kontrole, abychom udělali tam seznámení. Ale ještě si to tak dvě se ten stres tam trošičku je. Jinak na Lanzarote je kolem 38 stupňů. No, já jí hned to mají jasný. To znamená do hlavy. Ty to můžeš rozepnout, tak jak to přitom. Jo, jo, to je velká mušky, jsi viděli. Ježíš, kdo mi volá v noci? Vy mi voláte? Já. To je možný, já mám volám kapsu momentálně, tak to nebude. Jsem vás stíkla. To nebude.